Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie v rovině, digitální učební materiál TU24. Úlohy v rovině, vzdálenost, odchylka. Vzdálenost D bodu P se souřadnicemi P1, P2 od přímky P zadanou rovnicí AX plus BY plus C rovná se nule se vypočítá podle následujícího vzorce. Odchylka Φ přímek P a Q se směrovými vektory U a V je číslo, pro které platí. Kosinus Φ rovná se skalární součin vektoru U a V děleno součinem velikostí vektoru U a V. Odchylka je vždy v intervalu 0, π/2. Příklad 1. Zjistěte vzdálenost D bodu A 1, 3 od přímky P 4x plus 3y plus 2 rovná se 0. Ukážeme si dvě řešení. První řešení je pomocí dříve uvedeného vzorce A, B, C jsou členy rovnice přímky P1, P2, souřadnice bodu P. Dosadíme 4x 1 plus 3x 3 plus 2 děleno odmocnina 4 na druhou plus 3 na druhou a dostáváme 15 děleno 5 rovná se 3. Druhé řešení spočívá v tom, že bodem A vedeme přímku Q, která je kolmá k přímce P, viz nákres. Určíme průsečík P těchto přímek a vypočítáme vzdálenost AP. Určíme se zadané rovnice přímky P normálový vektor NP 4, 3 a odtud určíme normálový vektor kolmé přímky Q, což je 3 minus 4. Prohodíme souřadnice a u jedné změníme znaménko. Pak můžeme psát rovnici přímky Q 3x minus 4y plus c rovná se 0, kde c vypočítáme dosazením bodu A, který na přímce leží do této rovnice. 3 krát 1 minus 4 krát 3 plus c rovná se 0, odtud C je 9 a rovnice přímky Q je 3x minus 4y plus 9 rovná se 0. Určíme průsečík P, přímek P a Q. Tedy řešíme soustavu dvou rovnic 4x plus 3y plus 2 rovná se 0 a 3x minus 4y plus 9 rovná se 0. První rovnici vynásobíme třemi a dostaneme 12x plus 9y plus 6 rovná se 0. Druhou rovnici vynásobíme minus 4 a dostaneme minus 12x plus 16y minus 36 rovná se 0. Řešením této soustavy je y rovná se 6 pětin. A dosazením za y do první rovnice stanovíme x rovná se minus 7 pětin. Tedy průsečík má souřadnice minus 7 pětin, 6 pětin. Vzdálenost bodu A a P určíme pomocí Pythagorovy věty. D se rovná x2 minus x1, tedy minus 7 pětin minus 1, to celé na druhou, plus y2 minus y1, tedy minus 6 pětin minus 3, to celé na druhou a to celé pod odmocninou. Minus 7 pětin minus 1 je minus 12 pětin a 6 pětin minus 3 je minus 9 pětin. Odtud vyjde vzdálenost 3. Příklad 2.
Vypočítejte vzdálenost dvou rovnoběžných přímek P a Q. P má rovnici 3x minus 4y plus 15 rovná se 0 a Q 6x minus 8y rovná se 0. Na jedné z přímek najdeme libovolný bod a postupujeme stejně jako v předchozím příkladu. Vybereme přímku Q. Zvolíme například ypsilonovou souřadnici 0. Dosadíme do rovnice přímky P 3x minus 4y plus 15 rovná se 0 za y a dostaneme 3x minus 4 krát 0 plus 15 rovná se 0. Odtud x rovná se minus 5 a bod, který označíme P, má souřadnice minus 5, 0. Dosadíme do vzorce pro výpočet vzdálenosti. A, B, C získáme z rovnice přímky a P1, P2 jsou souřadnice bodu P. 6 krát minus 5 plus 8 krát 0 plus 0 děleno 6 na druhou plus 8 na druhou pod odmocninou je 30 děleno 10 a to je 3. Příklad 3. Vypočítejte odchylku přímek P a Q. Za A. P má parametrické vyjádření x se rovná 2 plus 2t, y rovná se 3 plus 6t. A přímka Q x rovná se 2 minus 2t a y rovná se 5 plus 4t. Dosadíme do vzorce pro výpočet odchylky, kde u krát v je skalární součin obou směrových vektorů 2 krát minus 2 plus 6 krát 4, což je 20, a ve jmenovateli je součin velikostí obou vektorů, tedy 2 na druhou plus 6 na druhou pod odmocninou, krát 2 na druhou plus 4 na druhou pod odmocninou, což je odmocnina se 40 krát odmocnina z 20. A dostaneme kosinus φ rovná se 1 děleno odmocnina ze 2 a odtud φ je π děleno 4, tedy 45 stupňů. Za B. Přímka P má obecné vyjádření 2x plus 6 rovná se 0 a Q 3 krát odmocnina ze 3x minus 3y plus 15 rovná se 0. Odchylka normálových vektorů je stejná jako odchylka směrových vektorů a opět můžeme dosadit do vzorce. Skalární součin je 2 krát 3 odmocnina ze 3 minus 0 krát 3, což je odmocnina ze 3, a ve jmenovateli 2 na druhou plus 0 na druhou pod odmocninou krát 3 krát odmocnina ze 3 to celé na druhou plus 3 na druhou pod odmocninou, což je 2. Odtud φ rovná se π děleno 6, tedy 30 stupňů. Příklad 4. Vypočítejte obsah trojúhelníku ABC, je-li A minus 1, 2, B 3, 5 a C 4, minus 3. Určíme nejdříve obecnou rovnici přímky P, danou body A a B, a vypočítáme vzdálenost bodu AB a vzdálenost bodu C od přímky P. Obě hodnoty dosadíme do vzorce pro výpočet trojúhelníku. Určíme směrový vektor přímky P, U rovná se B minus A, to se rovná 3 minus minus 1 a 5 minus 2. A vyjde 4, 3. Přímka P má parametrické vyjádření x se rovná A plus T krát U. Rozepíšeme do souřadnic x rovná se minus 1 plus 4T a y rovná se 2 plus 3T. Z parametrického vyjádření určíme obecnou rovnici, z obou rovnic vyloučíme parametr T. První rovnici rozšíříme třemi a druhou rovnici minus čtyřmi.
3x minus 3 plus 12t a minus 4y rovná se minus 8 minus 12t. Sečtením obou rovnic dostaneme 3x minus 4y plus 11 se rovná 0, což je obecná rovnice. Vzdálenost bodu AB podle Pythagorovy věty je 3 plus 1 to celé na druhou plus 2 minus 5 to celé na druhou, což je 16 plus 9 pod odmocninou, což je 5. Vzdálenost bodu C od přímky P je také dána vzorcem. ABC jsou členy rovnice přímky a P1, P2 jsou souřadnice bodu C. V čitateli 3 krát 4 minus 4 krát minus 3 plus 11, to je 35, a ve jmenovateli 3 na druhou plus 4 na druhou pod odmocninou je 5. 35 děleno 5 je 7. Obsah trojúhelníku je dána vzorcem S se rovná 1 polovina krát základna krát výška. Dosadíme 1 polovina, vzdálenost bodu AB je 5 a V je vzdálenost bodu C od přímky P 7, tedy 17,5. A na závěr jsou uvedené zdroje, ze kterých jsem čerpala.